si ukážeme, jak se skládá větší model lehátka pro psa se střížkou. Je to taková dvojitá postel mezi kusem, mezi nohama. Máme tady čtyři slabší tečky, které se spojí pomocí tohohle téčka po delších stranách. Tady ta noha půjde doprostřed a tyhle dvě tyče jdou na kratší strany. Všechno se to propojí a pak se přidá střížka. Takže začneme slabýma tyčema, malýma tyčema, krátkýma tyčema. Nasadíme téčko. Snažíme se to vždycky nasadit úplně na doraz. Aby nám to tam, aby se nám ta tkanina pak dala dobře za to, zatáhnout, zavřít na zip. Asi takhle nasadí. Nasadíme tyče. Tak je docela trošku takový fest. Ale to je potřeba, aby to bylo vypnutý. Aby se nám neprojebal, až na to lahne pes. A pak tady přitáhneme suchý zip. Tady máme takový dvě poutka, které nám pomůžou jako si napnout trošku víc. Suchý zip je zaplej na maximum tak nějak. A nasadíme střížku. Střížka už přichází takhle. Má prostřed kříž. A tady má ještě průleky na každé straně pro nastavení každé ty tyče. Takže prosuneme skrz. Jsou docela dlouhý.
těma plastovýma koncovkama. Zasuneme do děr. Dáme si pozor na tu střížku, protože je to obdelníkový tvar, aby ta delší strana byla vždycky na tu delší stranu postele. Jinak se nám klíče budou prohejbat, nebude to hezký. Bude to sice držet, ale střížka nebude vypadat hezky. Dáme první dvě. Dáme si pozor, aby nám to nevystřelilo do obličeje. Tady ty spoje. No, pak to takhle natáhneme. Tady jsou takový háčky, které se zachytnou do děrek. Háčky jsou na gumách, takže to pořád tak nějak napíná tu střechu. Thank you.